Plzeň se zařadila mezi města, kde najdete lavičku Václava Havla. Ta byla slavnostně odhalena v Plzni 30. října v Šafaříkových sadech. Tato lavička bude nejen místem, kde si můžeme odpočinout, či se setkat s druhým člověkem. Může se stát i pomyslnou řeckou agorou, místem, kde se soukromé přetavuje ve veřejné, místem, kde si můžeme ujasňovat, co jsme, co chceme a kam třeba chceme jít. Slavnostního odhalení se zúčastnilo vedle vedení města Plzně, knihovny Václava Havla či autora Bořka Šípka také mnoho Plzeňanů, kteří při odhalení nechtěli chybět. Václava Havla jsem měla strašně ráda, proto jsem se přišla podívat, teda přijela podívat na to. A odkud jste? Z Horní Lukavice. Moc krásný. A už jsme ji tady měli mít dávno. Musím na sebe prozradit, že já nejsem příliš kulturně žijící člověk, ale přesto ten duch, který tady navodil pan primátor svojí řečí, která se mimochodem moc líbila, tak mě hodně oslovil a myslím si, že to je hezká věc. Spíš doufám, že nám dlouho vydrží a že nám brzy nezmizí srdíčka, případně nějaké další hlavní atributy, ale věřím tomu, že to je tak hezká věc, že nikoho nenapadne jí zničit. Jak nám prozradil autor lavičky, architekt Bořek Šípek, myšlenka zrealizovat tento projekt vznikla v USA. Náš velvyslanec Petr Gandalovič si vymyslel, že by bylo dobré, aby Václav Havel byl připomínán na amerických univerzitách a vymyslel si, že se postaví, že se zasadí strom český státnosti, lípa tedy, a požádal mě, abych potom navrhnul nějakou lavičku, kde by si lidé mohli sednout. Šípek lavičku v podstatě rozřízl a téma realizoval jako dvě židle a stoleček. Je to proto, aby si lidé, když se spolu baví, si mohli dívat do očí. Jaká je vaše, když se řekne Václav Havel, vaše taková nejsilnější vzpomínka? Jak byste to krátce charakterizoval? No, ona ta nejsilnější vzpomínka je docela dlouhá, to se nedá říct krátce, ale co bylo vždycky úžasné, že to byl člověk, který uměl naslouchat, že nikomu ani neskákal do řeči, v podstatě poslouchal a byl to člověk, který dovedl promíjet, což je taky málo kdy. Havel je divadelník, takže si myslím, že je strašně prima a fajn, že Havlova lavička bude také v Plzni. Já jsem té úvodní řeči říkal, že budou-li se i třeba lidé na té lavičce přijít a hádat o dobré a smysluplné věci, tak ta lavička určitě splnila to, co Václav Havel celý život prosazoval, dialog mezi lidmi, vyjasňování si názorů, ale ne mlčet a být zakopáni v zákopech, odkud na sebe ani nevidím a jenom střílíme. Já jsem Václav Havla znala osobně, takže mám z toho velkou radost a je to pro mladí lidi důležité, aby si to uvědomovali. Město Plzeň pořídilo lavičku za necelých 300 tisíc korun. Ty finanční prostředky putují knihovně Václava Havla, která má vlastně na starosti šíření odkazu Václava Havla. Určitě i takto po Plzeňsku podpoříme šíření myšlenek Václava Havla. Lavička Václava Havla v Šafaříkových sadech v Plzni by se měla stát místem posezení, přátelského dialogu, tolerance a naslouchání druhému. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.